Dobrý den, dobrý večer. Já vás vítám na Noci vědců Hradeckého simulačního centra. Jsme pro vás měli připravený zajímavý program, ale počítali jsme s tím, že budete tady a současná situace nám to poněkud zkomplikovala. Já se vám proto pokusím stručně představit naše já mám určité problémy se zvukem, druhý mi to vyřeší. Nicméně jsem rád, že jste připojeni a cílem mé prezentace nebude ani tolik věda, jako představení moderních způsobů výuky, které se snažíme zavádět na naší lékařské fakultě. V loňském roce bylo otevřeno simulační centrum a já bych vás zde nyní rád provedl virtuálně prostory. Nyní se nacházíme u dveří a věřím, že vidíte moji obrazovku. Já jenom poprosím naše kolegy z technického zabezpečení, aby mi potvrdili, že vidí vstup do simulačního centra na obrazovce, že to všechno funguje. A pojďme dále. Mezitím, jak budeme procházet simulačním centrem, tak já bych vás rád požádal o odpovědi, respektive o vaše představení se, abychom věděli, kdo je na druhé straně sítě, kdo jste, proč nás posloucháte a samozřejmě průběžně se ptejte na všechno, co by vás zajímalo. Takže pojďme na to. Projdeme dveřmi a vstoupíme na chodbu, kde si tady býval ústav biologie, ale biologie je v novém kampusu, takže chodba zůstala volná a vedení fakulty se rozhodlo, že tady vybuduje simulační centrum. V té době se simulační centra v České republice otvírala a naše bylo, co vím, tak třetí otevřené a patří mezi ty středně velká simulační centra, ale na rozdíl od jiných fakult tady nabízíme poměrně velké spektrum aktivit. A pojďme se podívat do první místnosti. Ta místnost je poměrně malá, ale je dost velká na to, aby se do ní vešlo přibližně 6 studentů. A vidíte zde, že tady jsou taková torza, která mají na sobě krásná trička. Na těch tričcích jsou znázorněny plíce a ta torza jsou v podstatě velmi sofistikované počítače, vybavené reproduktory a ty reproduktory jsou uschovány uvnitř a studenti mohou na těchto modelech, na těchto trenažerech trénovat poslech plic, což je velmi důležité a to je jedna ze základních lékařských technik, kterou používá téměř každý lékař. Takže máme tady 3 modely, každá naše místnost je vybavená velkým monitorem, takže můžeme současně studentům tady ukazovat různé prezentace a někdy jim tam pouštíme i obrazové záznamy vyšetření. Takže první místnost byla určena pro vyšetření plic a pojďme dále. A nahlédneme do místnosti druhé. A tady jsou další modely. Ty modely jsou dva. Jsou to modely, které byly vyvinuty v Japonsku a je to takový unikát na trhu. Zatím nebylo vytvořeno mnoho podobných pomůcek a ten princip těch modelů je velmi podobný tomu, co jste viděli ve vedlejší místnosti. To znamená, že jsou to modely, kde se učí poslech srdce a opět je to založeno na principu, že v těch
torzech jsou uloženy reproduktory, do kterých počítač pouští zvuky nahrané od reálných pacientů a my tak dokážeme poměrně věrně simulovat srdeční zvuky, což je s výhodou ve chvíli, kdy studenti poprvé přicházejí na takzvané klinické obory, kdy se začínají učit klinickou medicínu a je to dobré proto, že si mohou beztrestně a s dostatkem času a bez ostychu vyzkoušet toto vyšetření a za chvilku vám potom řeknu podrobněji. Takže to byla druhá místnost a pojďme dále. Tady tu krásnou vizualizaci nám zařídila naše paní inženýrka Pavla, která prostě udělala velký kus práce. Já nevím, co vám z toho ukazovala, ale mi se to velmi líbí a začínám se s tím i trochu učit. Takže opět jsme zpátky na hlavní chodbě a jdeme dále. A před námi je další místnost. A ta místnost se jmenuje víceúčelová, což je název, který nic neříká, ale v podstatě to znamená to, že se můžeme v té místnosti zaměřit na výuku čehokoliv. V té místnosti je koberec, to znamená, že studenti mohou pracovat i na zemi, když to je potřeba. V této chvíli je místnost upravena jako nemocniční pokoj. Je zde opravdové nemocniční lůžko, je zde model pacienta a studenti zde mohou trénovat péči o pacienty na modelu, což je velmi dobré, protože některé věci je lepší se naučit nejprve na nečisto a potom jít do nemocnice na oddělení za opravdovými nemocnými. Tuto místnost využíváme nejen jako nemocniční lůžko, ale také jako tréninkový pokoj pro nácvik základní resuscitace, což je taková technika, kterou si myslíme, že by naši studenti měli určitě umět a pro nácvik resuscitace máme připravená tato torza a opět vám o tom řeknu něco v prezentaci, která bude následovat po tom, co dokončíme prohlídku. A já bych poprosil o vaše reakce, ať vím, kdo je na druhé straně u monitorů a abychom se trochu seznámili, byť se nevidíme a pokud by vás zajímalo něco zvlášť, tak samozřejmě můžeme se na to zaměřit. Prosím techniky, jestli mi to zprostředkovali, případně váš kontakt. A nyní se nacházíme v hlavní místnosti simulačního centra. Je to místnost, která je vybavena téměř jako intenzivní péče. To znamená, máme zde veškeré vybavení, které je na jednotkách intenzivní péče a máme zde model, který dokáže napodobit funkce akutně nemocného člověka a je to velmi důležité pro výuku nejen studentů, ale i lékařů po pomoci, kteří se učí zvládat kritické stavy. Na této místnosti je velmi důležité to zrcadlo. To je tady. Na tom zrcadle je zvláštní to, že je zrcadlo jenom z jedné strany. Z druhé strany je zrcadlo průhledné. Je to úplně to samé, které znáte z televizních krimiseriálů. To znamená, že jsme se nechali inspirovat u policie. A v době výuky zatím zrcadlem sedí vyučující a sledují, jak se studentům daří. To znamená, během té jedné krátké lekce, které říkáme scénář, jsou studenti s modelem sami, model se nějakým způsobem chová a studenti se snaží vyřešit simulovanou klinickou situaci, například problémy s dýcháním, problémy s krevním oběhem, bolesti, neklid a je to velmi zajímavé a samozřejmě se na to zaměřím i ve své následující prezentaci. Takže
to je hlavní místnost. Ta hlavní místnost je současně učebnou, to znamená, že ve chvíli, kdy skončí akce, kdy studenti případ vyřeší, tak vypneme simulátor, posadíme se a všechno si rozebereme. Máme tady tabuli, máme tady flipchart, takže můžeme si i zakreslit některé důležité momenty a myslím si, že to je velmi dobrý a interaktivní způsob výuky, ještě si o tom řekneme. Takže pojďme dále. Jdeme zpátky na chodbu. Takže já už tady mám informaci, že otázky od vás nebudou, což nevadí a dostaneme je zpátky přes Facebook, což je jistě způsob, který je akceptovatelný a pokud mi něco napíšete přes Facebook, tak se vám samozřejmě ozvu. Naše simulační centrum má své facebookové stránky a určitě reagujeme na dotazy. A blížíme se do poslední místnosti, která je také víceúčelová. A je víceúčelová jiným směrem. To znamená, že je určena pro výuku teoretických předmětů, zejména teda biofyziky. Ale můžeme zde postavit prakticky cokoliv. My jsme celé centrum vytvořili tak, aby bylo maximálně flexibilní. To znamená, záleží na tom, co učitelé si vymyslí, jaké mají přání. My se snažíme jim maximálně víc říct a přizpůsobit učebně jejich potřebám. Takže tato víceúčelová místnost slouží hlavně výuce biofyziky, která se přednáší v prvním ročníku a součástí biofyziky je například demonstrace ultrazvuků, demonstrace základních vyšetření. A my tady máme několik lehátek, na kterých buď jsou modely nebo studenti a navzájem se vyšetřují a je to velmi zajímavé. Dále tuto místnost používáme pro výuku radiologie, kdy na každém lehátku je jeden student, má u sebe jeden ultrazvukový přístroj a spolu se studenty je tam jeden vyučující, který jim pomáhá se základně seznámit s touto vyšetřovací technikou. Samozřejmě není to tak jednoduché, aby se studenti naučili během dvou, tří praktik provádět dobře ultrazvuk, ale určitě to přispěje k základnímu seznámení s touto metodou. A to jsme na konci prohlídky, takže vidíte, že máme celkem pět plně funkčních místností a já nyní poprosím o chvilku času a přepneme se do prezentace. Já vám povím, jak tyto techniky používáme ve výuce. Kdybyste se třeba rozhodli studovat medicínu, tak ať víte, co vás čeká a je to celkem zajímavé, si myslím. Simulační centrum bylo otevřeno v loňském roce a podařilo se nám vytvořit znak, kde si myslíme, že každá důležitá jednotka by svůj znak mít mohla. A simulační centrum je důležitou jednotkou, jak jsem již naznačil, a je důležitou jednotkou nejen pro výuku studentů medicíny, který v současné době tvoří hlavní gro návštěvníků. Je to proto, že náš projekt byl podpořen z evropských fondů, které umožňují využití většinu přístrojů pouze pro tento účel, ale máme přístroje, které nejsou vázány limitacemi fondů, takže jsme otevřeni i pro studenty a hlavně studentky středních škol a určitě nabízíme i vzdělávání, trénink mladým lékařům a sestřičkám a ve chvíli, kdy vyprší podmínky dané evropskou dotací, tak plánujeme tento podnik otevřít pro širší spektrum zájemců, což jsou hlavně záchranáři, příslušníci policie, hasičského sboru a samozřejmě
jakýkoliv dobrovolníci, takže bychom rádi, aby v čase to centrum sloužilo všem, protože si myslíme, že profit, užitek z pobytu tady z tréninku v simulačním centru může mít řada lidí, byť o tom možná někdy ani sami neví. Jedna místnost, jak jsem říkal, je určena pro výuku biofyziky, kde se studenti učí základy techniky různých vyšetřovacích metod, ale další místnosti používáme i pro výuku dalších takzvaně preklinických předmětů, například fyziologie, anatomie, kdy na simulátorech kolegové si ukazují základní principy fungování lidského těla a co mám informace od studentů, tak je to velmi zajímavé a přináší to nový rozměr do výuky. Řadu věcí si umí daleko lépe díky simulátorům představit a my věříme, že když něčemu porozumí, že to budou schopni aplikovat i v pozdější klinické praxi. Technické dovednosti klinické lze rozdělit do dvou skupin. Jednak jsou to vyšetřovací technické dovednosti, které zahrnují nácvik poslechu srdce a plic. Jednak to jsou dovednosti, které lze popsat jako intervenční, kdy je možné, aby se studenti, mladí lékaři učili některé technické výkony, jako je například zavedení močové cévky nebo punkce periferní žíly nebo některé složitější věci. A takovou nejvíce technicky náročnou částí práce na simulačním centru jsou simulace klinických stavů, kdy na pokročilých, poměrně složitých simulátorech dokážeme vytvořit obraz nemocného člověka a studenti nebo mladí lékaři, sestřičky se tak učí pracovat a řešit tyto stavy. Je to naprosto bezpečné, to znamená, že na rozdíl od reálné praxe nehrozí žádné riziko chyby. Jediné, co se může stát, že se rozbije simulátor, ale to se dá vždycky nějak spravit. Další velkou výhodou tady těch učebních postupů je to, že jsme schopni složitější situace nahrávat na kameru a potom je pouštět zpětně a podívat se, jak kdo reagoval a probrat si všechno krok po kroku, jak to bylo, což je velmi důležité. Spousta lidí to zpočátku přijímá s obavami, ale ty obavy nejsou na místě. My tady nejsme, abychom někoho kritizovali, my jsme tady proto, abychom pomáhali odhalit nedostatky a ukázat, jak dané věci dělat lépe. Takže pokud provádíme nějaký scénář, jak my tomu říkáme, a chceme, aby byla provedena dobrá analýza, abychom zjistili, jak se postupovalo, tak zapneme mikrofony, zapneme kamery a když skončí akce, tak se posadíme a pustíme si to a říkáme si, jak kdo postupoval a jestli to bylo nejlepší možné řešení. A myslím si, že ve chvíli, kdy se prolomí ta bariéra ostychu a strachu, kdy si všichni řekneme, že jsme tady proto, abychom se něco naučili, abychom to dělali líp, tak ten posun myšlení je obrovský. A další výhodou tady těch tréninků je to, že se dá jedna věc trénovat třeba 10x, což v praxi nejde. A největší výhodou je to, že jsme schopni to postavit tak, že tady vždycky je někdo zkušený, který
může předat svoje znalosti a lety nabité zkušenosti ostatním, což je velmi, velmi dobré a to je taky věc, kterou v praxi ne vždycky jsme schopni nabídnout. Takže za mě to má svá pozitiva, samozřejmě negativum je jasné, nikdy nejsme schopni vyrobit reálného pacienta, vždycky je to trochu hra, vždycky tam něco chybí z reality, ale pokud jsou ti účastníci, učitelé ochotní přijmout tu iluzi, tak jak je to velmi zajímavé. Další věcí, to jsem zapomněl zmínit, je to, že při řešení těch složitějších stavů, kdy se učíme léčit pacienty, tak současně trénujeme komunikaci. To znamená, že komunikace má určitá pravidla. Pravidla běžné komunikace všichni známe, víme, že je dobré pozdravit, poděkovat, poprosit, když něco chci, ale komunikace v lékařském týmu má pravidla poněkud složitější, jde tam o přesné předávání informací a to je ideální místo, kde se to dobře naučit. To znamená, že každý pracovník, který pracuje v nemocnici, nejenom lékař, ale i sestřička nebo sanitář nebo technik, musí být schopen se naučit komunikovat tak, aby předal to, co má být předáno, aby prostě to všechno dokázali maximálně zefektivnit. Takže nácvik komunikace k tomu také určitě patří. A pojďme se nyní podívat na naše jednotlivé trenažery. Trenažerů, kterých máme nejvíce a které jsou asi nejvíce používány, jsou trenažery na nácvik funkce periferních žil. Z pohledu léka, ten, kdo vidí tento trenažer, poprvé se to dá nazvat jako, že to je umělá ruka, a v podstatě to je pravda, ale ta umělá ruka není ledajaká, ona má v sobě hadičky, které imitují cévy, které jsou pod povrchem, které jsou různě dobře matné a je to ideální způsob, jak se naučit pracovat s jehlou, s periferními žilními katetry a asi každý z vás mi dá teď za pravdu, že by nechtěl být tím prvním, na kom se medic učí. A je to pochopitelné, nicméně každý z nás se to musel nějak naučit a současní studenti mají tu výhodu, že máme dostatek těchto plastových rukou, takže si mohou provést třeba 100 funkcí virtuální umělé žíly a získají určitý manuální grif, přestanou se bát a potom, když mají prvního pacienta, tak je to nejen pro ně všechno snazší a věřím, že i pro toho pacienta, kterého medic kanaluje poprvé, je to určitě příjemnější a zesilnější, takže jsme rádi, že tyto modely máme a snažíme se zavést do výuky. Samozřejmě, že to není jednoduché, má to svoje složitosti, ale myslím, že jsme pořád na začátku a že se to bude dále zlepšovat. Takže to je náš nejčastější trenažér a studenti na něm už trénují svým od druhého ročníku od fyziologie. Takže je šance, že ve třetím ročníku, kdy poprvé přijdu do nemocnice, už to budou trochu umět a všechno proběhne dobře. Studenty velmi oblíbený trenažér je tento. Je to trenažér punkce a drenáže loutníků. Je to torzo lidského těla vyrobené z plastu. A jak vidíte, tak to není úplně věrné torzo. Má tady takové odlišné části a právě v těchto místech se studenti učí pracovat s tímto torzem a princip je stejný, to znamená, chceme, aby tu techniku zvládli a aby věděli, co to zhruba obnáší a ve chvíli, kdy se potom stanou doktory a budou je čekat první výkony
na pacientech, tak je dobré, když sem přijdou znovu a vyzkouší si to a naučí se dobře tu techniku a je to potom podstatně snazší u pacienta. A já vám teďka, vzhledem k tomu, že máme dost času, pustím promo video. My jsme teda bohužel vzhledem k tomu, že je covid, nestihli natočit nic vlastního, ale přiznám se, že nemůžeme aspirovat na to, abychom to natočili stejně pěkně jako výrobce. Takže mějte chvilku času a já vám tady nazdílím další soubor, kde si pustíme to video. A jenom opět poprosím pana Freiberga, aby zkontroloval, že to všechno vidíte, že vidíte, jak tam probíhá ta smyčka, a já vám k tomu něco řeknu. Takže tady vidíme ukázku, jak se studenti a mladí lékaři učí zavádět dreny do hrudníku. Teď tady výrobce ukazuje, jak ten model vypadá. To znamená, že to jsou takové obložky ze speciálního plastu a tady už je samotná technika té drenáže. Drenáž je v podstatě výkon, kdy do hrudní dutiny zavedeme plastovou trubičku, které říkáme drén. A se provádí tak, že se nařízne kůže a tím nářezem se zavede drén. A dá se to všechno kontrolovat ultrazvukem. Já to na chvilku zastavím a ještě vrátím, aby tento video je rychlejší, než jsem to stačil popsat, tak já se vrátím ještě zpátky. Takže teďka byla provedena incize, nářez hrudní stěny, potom lékař nástrojem, kterému říkáme peán, vytvoří otvor do hrudní stěny, musí to udělat opatrně, tak aby neporanil žádnou větší cévu ani nerv. A ve chvíli, kdy je vytvořena komunikace do hrudní dutiny, kdy je vytvořen otvor v hrudní stěně, který se musí udělat těsně nad horním okrajem dolního žebra, tak je tam potom následně zaveden drén, co uvidíte teďka. Takže tam teďka ověří prstem, že má vytvořena otvor do hrudní dutiny a je tam potom zaveden drén. A tady už vidíme hrudní punkci, což je jednodušší výkon, který se dá trénovat také na tomto modelu. Spočívá v tom, že je tam píchnutá jehla do hrudníku, opět se musí ten vpich provádět přesně definované místě, aby jsme nepoškodili pacienta. A přes tu jehlu, já to tady ještě trošku vrátím, abyste to viděli, přes tu jehlu je zaváděn do hrudní dutiny drátěný vodič, což je flexibilní drát, který potom slouží jako kolejnice, po které je zavedený tenký drén, tenká hadička a všechno to kontrolujeme pod ultrazvukem, takže je to velmi jednoduché, velmi elegantní a pacienti to dobře snáší a v řadě případů to dokáže pomoci. Takže se podívejte, ještě jak to vypadá ultrazvuku a tady už je potom je zavedený drén a vidíte, že ta tekutina, která vychází, je téměř identická s tím, co vidíme u pacientů. A tady je potom ukázka léčby pneumotoraxu, což je stav, kdy se vytvoří vzduchová kapsa mezi plící a hrudní stěnou a je to stav, který může být velmi nebezpečný a tímto jednoduchým způsobem, to znamená, že se píchne do přední strany hrudníku, se to dá velmi dobře zvládnout, takže pojďme se na to podívat. Tak. A to je všechno. Vypadá to velmi jednoduše, ale věřte mi, že ve chvíli, kdy má možnost si to
medik nebo začínající lékař vyzkoušet na tomto torzu, tak se cítí daleko bezpečněji a já si myslím, že i ty první výkony jsou daleko minimálně komfortnější. Musím říct, že se velmi těžko prokazuje vědecky, že by tyto simulátory měly pozitivní efekt na nízký výskyt komplikací, ale všichni si to myslíme a všichni se cítíme lépe, když si to natrénujeme na modelu, než když jdeme přímo na pacienta. Dělat něco, co třeba úplně neumíme, nebo to musíme dělat poprvé z nějakého důvodu. Takže to bylo všechno ohledně tohoto modelu a já se vrátím ke své prezentaci. Poprosím kolegy, jestli vidí zpátky ten PowerPoint, jestli se to dobře přeplo. Tak pojďme dál, pojďme se podívat na další model. Tady ještě jeden komentář k tomuhle slajdu. Jestli jste se dobře dívali na předchozího přednášejícího pana docenta Kublíška, tak tady ho vidíte v akci se studenty. Pan docent učí velmi dobře a velmi rád a tady je právě zde v simulačním centru se svými studenty a chystají se používat tento trenažér, takže vidíte, že to tady skutečně takhle probíhá. A máme tady další trenažér, který vám chci ukázat. Je to trenažér, který je poměrně nový, je na trhu asi 2 roky jenom, to znamená, že zatím s ním není moc zkušeností, ale my ho máme velmi rádi. Je to trenažér, který slouží k nácviku funkce břišní dutiny v případě, že se v ní vytvoří velké množství abnormální tekutiny, které říkáme odborně ascites. A studenti a lékaři mají možnost si tady na tom modelu vyzkoušet, jaké to je, když budou drenovat ascitickou tekutinu. Takže ten model je opět torzo pacienta, tak to nějak vypadal ten pacient potom, pokud si to nedokážete úplně dobře představit. A takhle vypadá ta samotná funkce. A ten model je natolik sofistikovaný, že ta struktura toho materiálu velmi připomíná lidskou kůži, takže ve chvíli, kdy tam přiložíme ultrazvukovou sondu, jako je tomu tady, tak ten obraz je téměř identický obrazu, který vidíme u našich nemocných, takže ten model je opravdu propracovaný a ta kvalita toho materiálu je velmi z pohledu ultrazvuku blízká lidskému tělu. A pojďme se znovu podívat, teda jak to vypadá vnitř. Teda opět použiji video výrobce, protože naše video nemáme a přiznám se, že určitě máme šanci natočit takhle pěkné. Takže jenom tady spustím. Pokud to nefunguje, tak poprosím, ať mi dá režie signál. Takže video běží. Takže tady vidíme instruktážní video. Tady nám ukazuje pan doktor, jak to vypadá uvnitř toho modelu, takže tam vkládá různé plastové díly, teďka tam vkládá játro a nějaká střeva. A poté, co to celé utěsní, tak ten prostor naplní vodou a studenti tam potom takto trénují punkci. Teďka jste viděli punkci, ta je velmi jednoduchá, znamená, že se tam píchne jehla a odsaje se, co je potřeba. Samozřejmě, že to není úplně tak prosté, je potřeba tu jehlu píchnout do správného místa, tak aby došlo k poranění pacienta, ale nácvik na tom modelu má smysl pro to, aby ten student, mladý lékař, věděl, co má čekat, jaká je konzistence lidského těla, aby věděl, jaké to je normálně a co už normální není. A je to výkon, který většinou proběhne bez problémů. A v této chvíli jsem to zastavil v době, kdy
ten lékař, který nám to ukazuje, provádí břišní drenáž. V ruce má břišní drén, to tenká hadička, podívejte se, jak se to píchá do břicha, jaká je to procedura. Tak. Teďka propíchne břišní stěnu na modelu a přes zavaděč, který je tuhý, zavede jako pokolejnici do břišní dutiny drén, který potom odvádí tekutinu, kterou tam předtím napustil. A zde je to nejlepší, co si myslím, že tento model nabízí, a to je trénink pod ultrazvukem. Ne u všech pacientů je možné píchat jednoduše naslepo, u složitějších stavů je dobré se přesvědčit, kde je ta tekutina, kde jsou orgány, kterým se chceme vyhnout, a k tomu je ideální ultrazvuk. A současné vybavení je takové, že my jsme schopni pod ultrazvukem provádět přímo punkci. To znamená, že vidíme jehlu, která proniká do příští dutiny. Tady to teda není na tom videu, ale ultrazvuk nám umožní i kontrolu průchodu jehly břišní stěnou, což je velmi, velmi komfortní. A tady ten model je úplně ideální na to, aby si to lékaři naučili, a když to zkusí dvakrát, třikrát, pětkrát na modelu, kdy si osahají ty všechny pomůcky a nástroje, tak se potom cítí daleko jistěji u pacienta a myslím si, že všechno proběhne bezpečně. To byla druhá videoukázka a já se opět vrátím k prezentaci. A zde vidíme ukázku z naší intenzivní péče, kam jsme si půjčili simulátor ze simulačního centra. My velmi úzce spolupracujeme s nemocnicí, to znamená lékaři z nemocnice nejenže chodí sem učit na fakultu, ale půjčují si simulátory a trénují. A tento simulátor slouží právě k nácviku funkce centrální žíly, což je technika, která není úplně jednoduchá. Lékař, než ji zvládne, musí absolvovat přibližně 100 výkonů, což není málo, trvá to několik měsíců. A my teďka máme k dispozici modely, kde si to mohou vyzkoušet na nečisto. To znamená, že máme model, který velmi přesně dokáže imitovat strukturu lidského těla a hlavně tuhost tkání, takže ten pocit pichu je hodně podobný tomu, co zažíváme v praxi, a všechno je to udělané z materiálů, které jsou kompatibilní s ultrazvukem, takže jsme schopni lékaře vytrénovat na modelu, a když jdou na pacienta, tak víme, že to udělají dobře a bezpečně, nemusíme mít obavu z těch prvních výkonů, který dříve, než jsme měli simulátor, vždycky byly zatíženy určitým zvýšeným rizikem, kterému se nedalo nějak zabránit, protože každý z nás se to musel nějakým způsobem naučit, ale dneska jsme díky simulátorům někde jinde. To znamená, že tady vidíte doktora Varhaníka, který pracuje na první interně fakultní nemocnice v Hradci Králové, a on byl právě jedním z prvních, který ten simulátor zkoušel. Vidíte, že v ruce má ultrazvukovou sondu, kouká se na obrazovku ultrazvukového přístroje a na té obrazovce vidí jednak teda žílu, respektive dutinu, která je ve tvaru žíly v tom plastu toho simulátoru, a současně sleduje jehlu, a je to způsob, jak se to dobře naučit, a pan doktor Varhaník už simulátor nepoužívá, protože ho nepotřebuje, a velmi dobře a bezpečně provádí tyto výkony u pacientů, kteří to potřebují. V principu to vypadá tak, že, jak je ukázáno na tom obrázku vpravo, že do žilního systému je zavedena taková hadička, která říkáme katetr, a přes tu hadičku dáváme pacientům léky, které potřebují, a pokud je potřeba udělat odběr krve a nechceme pacienta trápit opakovaným pícháním do periferní žíly, tak ta kanela je ideálním přístupem. Takže to je ve stručnosti ten výkon, který
právě díky simulátorům zvládáme daleko lépe a to simulátory jsou přístupné i studentům. To znamená, že my jsme to naplánovali původně od loňského letního semestru, který nám překazil COVID, ale věřím, že letos už studenti 4. ročníku budou moci trénovat, stejně jako trénoval před pár lety doktor Varhaník. A věřím, že jim to minimálně přinese určité zážitky a určitou základní zkušenost. Samozřejmě, že nejsme schopni naučit kanovat, ale myslím si, že je dobré, když si to párkrát zkusí, aby věděli, co ten výkon obnáší. A doktor Varhaník je náš zkušený vyučující i v jiných oborech, než je invazivní intenzivní péče. Pan doktor Varhaník velmi dobře učí i poslech srdce tady na simulačním centru a nemohl by to dělat, kdyby neměl potřebný přístroj. A ten vidíte tady, ten už jste viděli při té úvodní prohlídce. Je to simulátor, který má typové označení K2, to znamená, že to je to druhá generace a je to simulátor, který byl vyrobený v Japonsku a je to jeho evropská verze, to znamená, že ten obličej má tvar Evropana, nikoli Japonce, ale vnitřek je celý japonský. A ten simulátor je úplně úžasný z mého pohledu v tom, že dokáže napodobit poslechové nálezy opravdových nemocných. Zde pod kůží je ukryto asi 12 reproduktorů, do kterých je přes poměrně složitý software pouštěn zvuk, který je nahraný od japonských pacientů, ale ty zvuky jsou úplně stejné jako od našich pacientů. Není tam žádný rasový rozdíl. A ten počítač umí to, že dokáže ty zvuky zobrazit graficky, takže studenti v podstatě vidí, co mají slyšet. A tato zkušenost je pro ně velmi dobrá, protože všichni studenti 3. ročníku už v dnešní době, než jdou vyšetřovat pacienty, tak absolvují jedno praktikum s buď s doktorem Varhaníkem, nebo s některým z jeho kolegů, doktor Varhaník může učit všechno, to by nezvládl, ale učí toho dost. A právě tohle praktikum je zaměřené na to, aby studenti dobře poslouchali pacienty a velkou výhodou toho prvního praktika je to, že je na všechno z času, že nemusíme hledat vhodného pacienta, musíme se bát, že někoho obtěžujeme, musíme se bát, že na nás nezbyde místo, protože jsou zde studenti z jiných skupin. Tady má každá skupina zaručeno soukromý klid svého vyučujícího, který není ničím rušen a mohou 3 vyučovací hodiny trénovat poslech srdce a výhodou toho simulátoru je to, že během těch 3 hodin můžeme oddemonstrovat řadu patologií, což se nám běžný klinický praxi z logických důvodů obvykle nepodaří. Tak a máme tady další. Máme tady vsuvku krátce o poslechu srdce, abyste viděli zhruba, co studenti slyší, když poslouchají srdce. A já poprosím naši režii, aby ověřila, že slyšíte zvuk, který tam je nahrán v té prezentaci. Kdybyste slyšet normální srdeční zvuky. Jo, není to slyšet, takže já to přeruším a nazdělím to znovu. Pokusím se aktivovat. Jo. Aktivovat systémový zvuk, který mi předtím vypadl. Tak bohužel ten počítač mi hlásí chybu. Byť jsme to teda včera zkoušeli, ale tady mi to teďka nejde pustit, takže pojďme dále.
Ty srdeční čelesty jsou různé, mají různý charakter a studenti se učí rozpoznávat, jaký mají vztah k srdečnímu cyklu a učí se podle charakteru čelestu diagnostikovat různé srdeční choroby. A tady jsme už u dalšího simulátoru, který používáme, to je ten, co jste viděli hned na začátku té naší online prohlídky virtuální. Tady vidíme práci studentů třetího ročníku na plicním simulátoru. Vidíte, že je zde opět pan docent Koblížek. Je teda pravda, že je tady skoro pořád, takže těžko najít nějakého jiného vyučujícího. A spolu teda s ním je tady tentokrát i pan doktor Kopecký, ale pan docent Koblížek tady učí hodně moc. A celé to probíhá tak, že opět studenti mají klid, nejsou ničím rušení, nejsou ničím rušení vyučující. A během jednoho praktika si oddemonstrují základní poslechové nálezy na modelech a ty modely poslechu plic mají opět tu výhodu, že během krátké doby jsme tam schopni oddemonstrovat téměř celé spektrum možných poslechových nálezů. A další simulátor, který používáme v výuce studentů, je simulátor echokardiografie, který umožňuje velmi dobrou představu reálného echokardiografického vyšetření. A je tady znázorněn, jak teda virtuální nález, to jsou ty nálezy tady na těch statických fotografiích vlevo a vpravo a potom prostřed je potom reálné echo od pacienta, takže to je další ze simulátorů, které tady nabízíme. A potom, když studenti absolvují základní trénink na simulátoru, tak potom mohou jít trénovat na opravdové pacienty, ještě to není pacient, to je dobrovolník, dobrovolníkem byl náš sanitář v tomto případě, ale takže jsme schopni nabídnout i tento způsob výuky. To, co je gro výuky na simulačním centru současné době, je výuka základní resuscitace. To je jedna z mála věcí, kterou by měl student medicíny opravdu umět po té, co odpromuje. A my tomu věnujeme opravdu hodně pozornosti s tím, že jsme se zaměřili nejen na trénink studentů, ale i trénink vyučujících. Máme lektora, který se tomu věnuje a tady to všechno jsou naši lékaři, kteří potom trénují studenty, takže všichni se navzájem trénujeme a myslím si, že to je všeobecně přínosné. A jak jsem říkal, resuscitace je něco, co opravdu rozvíjíme a vytváříme i učební pomůcky a videa. Takže naši mladí kolegové vytvořili takový krátký videospot právě zaměřený na techniku resuscitace. Máme to, jak vidíte, v mezinárodní verzi a myslím si, že to je velmi, velmi důležité a prospěšné. A máme to udělané tak, že všichni studenti předtím, než jdou trénovat sem na simulační centrum, musí absolvovat online kurz, který právě zhrnuje toto video. Takže tady vidíte doktorku Veletovou, jak telefonuje pro pomoc. A opět pan doktor Varhaník, už po několikáté dnes jako zachránce. A už se blížíme ke konci naší prezentace a tím je to nejsložitější, co můžeme nabídnout. A to je simulátor životních funkcí, kterému říkáme důvěrně Karel. A tento Karel dokáže nasimulovat kde co, to znamená, že můžeme na něm nastavit infarkt, zápal plic, plicní embolizaci, septický šok a je právě na studentech, aby to dokázali všechno dobře diagnostikovat a zvládnout. A jak vidíte detail tady na tom videu vpravo nahoře, tak Karel je tak sofistikovaný, že dokáže i mrkat, dokáže mluvit, dokáže měnit velikost zornic, dokáže se potit a je to všechno takové dost komplexní. Samozřejmě není to realita, ale do určité míry se to realitě blíží a naši studenti to mají rádi a nejen studenti, ale i naši učitelé, takže tady vidíte reálné záběry z naší simulační výuky, kdy tady je celá sestava našich učitelů
A vidíte doktora Grenara, jak imituje astmatický záchvat a na tom spotu tady vpravo dole jsou studenti, kteří se pokouší terapeuticky zasáhnout a je to velmi, velmi zajímavé. Myslím si, že je to pro ně velmi přínosné, protože opravdu jsme schopni navodit ne 100% úroveň reality, ale myslím, že na těch 50% jsme určitě. Takže vidíte, že student podává kyslík, hodnotí funkce životní a studenti jsou rozděleni, takže část z nich dělá sestřičky, zbytek jsou lékaři, jeden je velitel a mají tady rádce, co znamená doktora Hraneta v tomto případě, který jim pomáhá v případě, že si nevědí rady, takže to je to, co asi v současné době umíme nabídnout studentům 5. ročníku, kdy už absolvují celou internu a kdy zjišťujeme, co jsme za ty 3 roky naučili a někdy to je pozbudivé, někdy méně, ale aspoň je to pro nás známka toho, že máme kde přidat a zlepšovat. Takže to je poslední slide na prezentace. Vidíte zde, že ta výuka těch simulací je hodně komplexní a po každém scénáři následuje rozbor situace s učitelem, což tady je pan doktor Vyrouba. Moc děkuji za pozornost a omlouvám se za technické problémy, které byly během přenosu, ale stalo se.